Čus, jsem Švrýka a dnes už Švrýku se z dalšího Harryho Pottera z Minecraftu s Maky. Čusí. Lidi, můžete mi říct, proč mám Maky nad sebou otazník? Je to trošku takový divný. A tady, na tom místě, kde je Maky, by měl stát Malfoy. Maky ho tam vidí, já ho tam nevidím. Je to fakt divný. Nicméně, tím pádem vám možná třeba došlo to, že budeme dneska dělat právě ten sidequest od Malfoye, kde my jsme ho dělali předtím. Jo, ty ho vlastně můžeš přijmout, viď? Asi jo. My vlastně jsme ho už Malfoy. Předtím dělali, tam. Ale myslím si, že jsme ho snad nemohli dodělat. Protože jsme ještě neměli některý ty kouzla. Jo, dobrý, já teda se s tím teda taky pokecám. Počkej, father says blablabla, počkej, dám Slytherin, blablabla, I agree, ano, dostaneš mě tam nebo ne? Speak with Draco Malfoy to travel to Malfoy Manor. Maky, mě to nejde. Já tam jsem. Počkej, tak já se musím portnout na tebe, tohle to není moc dobrý. Makoušek, tak, jsem tady. Jinak já teda, jo, mám se teďko pokecat právě s Malfoyem tady. Aha, tady máme Malfoy, tak skvělý, jak se s ním pokecám. A ano, že se teda vrátím s těma pěti věcmama, tak už konečně ten quest mám. Dobrý, kde jsem to vrnul, lidi. máme mu sehnat teda pět nějakých ilegálních věcí, co teda se nacházejí tady po dětí. To jsme hledali jednou. Já vím, no, ale vůbec nevím, kde jsou. Jo, to já taky ne. To bude zajímavý. Takže pokud se vám bude nejko líbit, já už jednu mám. Hodit lidi like a když tady budeme tu nějakých těch klasických 800 likeů, bude to paráda. Jak mám taky Maky věc. Ty už, počkej, to bys tam ukázal teda jakože i ta moje věc, když jsem ji sebral. Jo. Oh, tak paráda. Dobrý, já jsem se právě jako lekl toho, že třeba budu muset to sbírat taky, ale dobře. Vím, že nahoře teda byly nějaký dveře, který jsme museli používat tu Alohomora, takže... Jo, pak musím ještě dolů do sklepení. Jo. Nebo ha, do sklepení, do zatím. Sklepa spíš. Já jdu schválně zkusit právě ty dveře, hodím si teda rovnou Alohomora, že mám meč. A musíme teda nějak ty věci tady teda sehnat, no to bude celkem zajímavý. Já tam. Zkusím jít dolů do toho sklepa. Já jdu ještě vejš. Tam byly ty krysy nebo něco takovýho. Hele, už odmykám jedný dveře. Aha. Takže, máme tady teda klasickou robu ze... Jo, tady další zamčená. Klasickou robu ze Zmiozelu. Aha. Ale teda tady v těch prvních zavřených dveří je to jaká maximálně bedna, ve kterých je 50 coinů, dokonce nějaký klobouk. Ha! Jo, tady mám zahrádku... Citronová zmrzlina a jdu teda sem dolů. Jakože nic tu jinýho není. Do sklepa a tady byl nějaký ten lektvar nebo něco takovýho. Lektvar, hele peníze. Ne. Jo, mám tady prachy. Ne. To je krása. Dobře a další. Tady jsme dost černé místnosti. O, peníze. Ne, to je nefér. Maky, jako na těch prachu tady mám fakt jenom. To se mi fakt líbí. Hej, ne. Ale jinak, jak já můžu ještě vejít? Tady jsou dveře, které jsou úplně zamčené. Úplně? Jako, nejdou otevřít. Teď jsem na Malfoyem záchodu. Hele, coiny a nějaký věci. Hele, můžu si sednout. Nemůžu. Můžu si sednout, ty bys si jako chtěl. Prosím, já si chci sednout na záchod. Jo. Tak nejde tohle, je to velká škoda. Hele, jako, já jsem chtěl jít úplně dolů, ale já nevím, jak se tam mám dostat. Mám tady jako maximálně Malfoyit tu vanu. Proč jsem slyšel, jako kdyby někdo jako zavřel, nebo položil blok. Ježiši, já jsem teďka našla druhou čestku. To z něho divně lidi, kdyby někdo položil blok na záchodě. Blok na záchodě, okej. Jakože teda nevím, jo, kde teda ty věci teďko schánět, vůbec jako nevím. Potřebujeme ještě dva. Já jsem tady, jsem venku. Venku. Já se dostala ven. Tady ze sklepa, ale to je jiný sklep, já jsem byla ještě jako v jiném sklepě. Maky je ve sklepení. Jakože tam bylo jako temno. Jako víc. O, peníze. A šly tam po mně nějaký ty žáby, nebo co to bylo, že jo? Já tady mám ty rarachy. Cože mám tady použít? Nevím. Bombarda? Já už jdu do toho sklepa. A nebo nemusím nic, ne? Ne, teď jsem tady byla. Cipni. Rarachu. Vyšla zase s jinýma schodama, chápeš to? Dobře. Já tady chodím v kruzích. Ale tak to nevadí. No, to nevím. Cipni rarachu. A nebo, hele, já možná ty rarachy asi kašlu. Jo, kašli na ně. Hodím si Alohomora a čus. Hoď si Alohomora. Ale stále teda, počkej. Já tady možná můžu použít, potřebuju tu kostku. Víš, co mám na mysli? Jo, vím. Tamhle nahoře, možná se tím něco otevře. Wingardium Leviosa. OK, takže pojď, F-ko, tak, a přesuň to sem. Schválně, co se s tím stane? Nic. Dáš to tam, kámo? Tak, F2 switch. Maky, mi se otevře tajný dveře.
Hele, já tady mám Vera Verto. Nice. A hele, v tajných dveřích. Tady mám jenom šestku. Já tady mám jump. Zlatonka. Maki. Já mám zlatonku. Víš, co tady je? Ne. Oblek za smrt jeda. Hustý, já tady si ho můžu sebrat. Já si vezmu zlatonku. Mám zlatonku. Okej, já jsem slyšel nějaký zvuk. Ty krásu, tak to je hodně divný. Lidi, počkejte, já si dám na sebe ten oblek za toho smrt jeda, jenom tady zavřu, jo? Ne. Tohle to chci teda vidět. Počkej, inventář. No má dokonce mám i tu masku, víš? A jo, ty jsi tady. Jo, jsem slyšel do těch dveří. Myslím si, že jo, hele. Dark cloak, F-ko, equip. A do tohle těch? Kaž to počkej. Tam jsem byl, no. Jo. Maki, koukej. Vypadám fakt divně. Jo, to vypadá fakt divně. Máš takový husté obočí. Jo, ale tam je další artefakt. Já myslím, že tady jsem nebyl, počkej. Ne, tady jsou taky dveře. Počkej, alohomora, musím si dát. Alohomora. Tak, i proč mám ten meč podělaný furt? No to nevím. Tak, co najdeme Bedna. Tady? Já mám taky tu masku. Berto! Mám. Lidi z nás se stali smrti jedí dneska. A reálně. A má normálně i dole vystavenou. Aha, to jsem taky si to všiml. Jsem v koupelně. Jo, taky jsi u záchoda toho Malfoje? Jo, jsem taky, tam jsem byla. Okej, okay, tak nemusíme, tak půjdem nahoru. A počkej, bombarda. Bombarda Maxima. Tak. Pohodě, tady nic není. A mám zlatonku další. Ne, nahoře nic to není. Tam je to všechno, jo? No. No a tak stále nám chybí jedna věc. Jedna věc, no. To bude těžší. Já furt slyším ty rarachy. A Maki? Tady no. Zbyla? Nevím. Jo, takhle to se ti máme otevřít takhle. Jo, to je to, jak si použila to Vera Verto, já si říkám, že to jsem ještě tady neviděl. Jo. Už vím, co mi chybí. Jsem konečně našla ten sklep a samozřejmě tady ta poslední věc. Jako vážně? Jo. O, paráda, tak můžu si jít pokecat teda zpátky s Malfoyem. Ale teďka jsem získala ještě další věc. Aha. Krisa au. Počkej, já se možná asi portnu za tebou, protože já jsem se asi tady trošičku jako ztratil, co si budem. Takže nejjednodušší věc. Aha, já jsem ještě níž. Já půjdu tady tu dáru. No, teď já už jdu taky. A ještě jsem tam získala nějakou věc. Jo? Ale nevím, co to bylo. Se pak může pát ještě do inventáře. No jasný, tak samozřejmě, že se tam pak podívám. Okej. Okay. Že mě předtím nenapadlo tohle obejít, no nic. Ha, jsem u něj, tak pokecáme. Tak. Pokecej, já se doplňu do inventáře. Play Quidditch at all, I do, father says... Počkej, co zase tady máš nějaký keci s tím? Komu to máme dát? Mám si pokecat s Malfoyem, musí se mu povídá... I hadn't been picked to play for my... I must say, I didn't... Jo, za jaký prej budeme hrát, tak já nevím, já jsem... Hufflepuff, myslím. Dobře. Jakože pokecal jsem si s nima nic, zkus si s ním pokecat. Aha, takže tobě to funguje a mě ne? No. A máme si pokecat s nějakým Karakutusem Burkem v Nocturne Alley. To kdo je sakra nějaký kaktus? Já nevím, mě spíš by zajímalo, kde je tam to místo. Nocturne Alley, to bude právě podle mě ta příčnalice. My ji nemáme totiž odemklou, tu no Nocturne Alley, ale podle mě, když půjdeme do Diagonal Alley, tak se nám tam, se tam musíme někde porozhlídnout a někde to tam bude. Protože příčnalice je právě vedle životý příční. Takže nám podle mě stačí se jenom tady teďko porozhlídnout, třeba někde jako vedle. Teď nám to tady ukazuje nějaká šipka. A, vidíš, pravda, no to jsem se nevěděl. Tak koukneme se teda na tu šipku. Podle mě to fakt to bude někde tady, protože i sama o sobě ta šipka se trošičku hejbe. No jasný, tak jinak bys ji tam neměl. Logicky. No, vidíš. Maki, myslím si, že to bude asi tady vedle. Ještě, že musíme zajít právě do té uličky. Ha, tady! Ne. Nocturne Alley, tady to je přímo šipka. Dobře. Ty krásno, no tak jo, hele, Maki, tady to je fakt děsivý už. No, tudy jsem už jednou šla. Aha, Nocturne Alley, jo, pak je ten pánáček, tady ten, si myslím, že můžeme pokecat. Nepovídej se s tím. Myslíš si, že by udělal nějaký bum, bu? Tady to je ten týpek. Jo, to je Borgina Bars. Hele, to je ta ruka. Kde? A jo. Tohleta. Okej, okay, hledám si pokecat. A pleasure to see, blah, blah, blah. I have these items that might interest you. Ano. 250 za to jsme dostali. Jo, já myslím, že už chce 250. Ještě chce 250. Takže mu to taky dej. Počkej, a máme novej quest. Hand of Glory. Oh, Maki, šuš na tu ruku. A jo. Já jsem jí dostal. Oh. A máme, pardon, quest se nám jakoby přičetl. Look for Blaze Zabini in the Slytherin Common Room. Takže máme jít, Maki, do... Aha, dobře, tady jsou smrti jedi dokonce. Prosím tě, běž do té tvý růmky v Bradavicích.
Do mý roomky, jo. Jo, má Hogwarts a tam dej Slytherin Common Room. Tam jdu. Dobře, já se portnu za tebou, protože já to tam odemčený zatím teda nemám. Tak. A máme si tady prej pokecat s někým. Už vím, jak jsme mohli rychlejiš navíc Malfoje. Jak? Jo, a ne, právě, že tenhle ten je prej jiný. Aha. To je právě to nejdivnější na tom. Hele, s tím týpkem. OK, pokecáme si s ním. Look for Blaze up into Astronomy Tower. Já už jsem se s ním pokecal. No, teď musíme nahoru. Aha, Zize, nevím kam nahoru, ale... Právě. Bejš. Kam bejš? Hele, možná tudy, Maki. Možná musíme ven. Co jo? Jakože úplně totálně ven, protože tady tudy asi jako nikde ne, no. Tady ven. Tohle bude hodně zajímavý. Ještě nad náma prej. Ještě vejš možná. Jak bombarda tady můžu použít, takže... Tady jsem našel něco na bombardu Maximu, takže já to ještě jenom otevřít. Ty krásu, Maki, tady má celá kejvka. Pustý. To by mě celkem zajímalo, kam to teda jakože vede. Šmaria. Maki, doufám, že tohle to nejsou ty. To je, než doufám, že to není tajemná komnata. Jak na tom vědět? Tak kdyby to byla tajemná komnata, tak by to bylo hustý. Teď koukám, že mám dokonce i nějaký puzzle menší ještě. Takže Maki teďko hledá cestu a já teď dělám puzzle. Maki hledá cestu. A... Třebuji ještě vejš. Kurňa, třebuji jiný kouzlo. Jo, tohle, tak. Bombarda a Wingardium Leviosa. Jak jako ještě vejš, ty vogič? Až tak? Kam až polezu? Nevím, ti to nemá rádo asi, nebo já nevím. Lez tam, tak, co se mi odevře? Jak jako ještě vejš? dobře, Maki, mě se tady teďko z ničeho nic najednou spavnuli skeletoni, takže já si beru svůj vlastní krásný meč Gryffindora. Mhm. A zkusím se tady jako krásně jako zabít všechny ty týpky. Umři, dobrý, jejich kosti tady krásně přesekám a nevím, co se mi teda tím pádem odemklo. Jenom, jo, pozor, víš, co se mi odemklo, ta zatonka. Dobrý. Co pak, už jsi něco našla? Ještě vejš? Jak jako ještě, je, Rarachové. Parchanti, ale já nevím, jak se vám už dostat vejš. My se máme dostat prostě do nějaký Astronomy Tower, tak jako je možný, že to bude nějaká úplně jiná? Já nevím. Maki, asi jsem to našel. Čuž na to. Počkej. Astronomy Tower. Tady se učí astronomie. Dobře. Takže si jdem pokecat s tím týpkem. Dobrý den, Blaze Zabini, I don't like that guy. Dobře, nemá prý toho týpka rád. Look for Blaze Zabini in the study hall. Počkej, takže my jsme sem celou dobu jakože měli jít. A počkej, ten globus je fakt hustý. Jenom kvůli tomu, abychom si pokecali, to je všechno. Já zase musíme někam dolů. Ježišmarja, takže hele, do study hallu, jo. To já se reálně podívám teda, jestli to nemám tady někde otevřený. Great staircase, great hall. Kde sakra můžeš najít, že study hall? Nemám zdání? To bude fakt zase dlouho. Možná Maki jsem něco našel? No, ty jsi opatroníš než já. Já si taky myslím. To je docela dost. Ale nevím, jak se tam mám dostat. Do háje, no tak počkej, já jsem myslel, že šel tady teďko dolů, tak já půjdu teďko nahoru. A jo, tam by to mělo být, prosím. Tudy, otevřít dveře nemůžu, dobře, tak ještě vejš. Otevřít dveře nemůžu, no tak to je úžasný. Jak ses tam dostala? Aha, já jsem byla u něj. Aha. Takže quest je hotovej. Jo, já jsem se s tím jenom zase pokecala. Myslím si, že jsme mu předali asi nejspíš tu ruku. Jo, je to možný. Fakt jsem se s tím jenom tady pokecala. Kaš? S tímhletím černouškem. Jo, to je ten týpek. OK, takže to je vlastně všechno z těch questů, co jsme reálně jako mohli od toho Malfoje udělat. Protože já jsem se koukal a u Malfoje máme mu tátečku, jsme měli dva side questy, které jsme vlastně reálně dneska udělali. Takže si myslím, že dneska by to asi z tohohle videjka i stačilo a příště budeme pokračovat dál. Koukal jsem se, že bychom mohli mít nějaký side questy od Rona Weasleyho, takže se máte na co těšit. A jo, uvidíme se někdy příště. Zatím, čus. Čus.